Připadáte si moc staří, mladí, nebo jste prostě oškliví? Pomůže vám Photoshop, doporučuje 10 z 9 celebrit. Jen se přiznejte, že už jste málem klikli na přeskočit, to by stále neměli! Dobrý den, já jsem YouTube a dnes jsem se rozhodl dát rady několika začínajícím tvůrcům a ukázat jim, jak uspět. Bylo to přirozený? Možná trochu víc afektovanosti a do podkladu bych dala tu ohranou ukulele hudbu, jak je v každém videu. Ha, zlatíčko, seznamte se s mojí sličnou sekretářkou Martou. Tereza. Pardon, sekretářkou Martou. Na sličnou mě Google nedal dost peněz. Já jsem Tereza. Ale teď už kradám. YouTube poradna. Dobrý den, pane YouTube. Je mi 14 a nemám talent ani mozek a jakože ráda bych jako videa na YouTube natáčela, ráda. Nechte mě hádat, faninka Star Wars. Ne, cože? Aha, vy jenom nezvládáte větnou stavbu. Já jsem myslel, že odkazujete na mistra Jodu. Jsem asi blbá, co je to větná svatba a mistr Jodu? Tím se netrapte. Máme tu takový vstupní test. Máte pennyboard? Jasně. Skvěle, co iPhone? S6. Oblečení a boty? No, jsem trapka, všechno značkový. Samozřejmě. Zkuste si jenom tak cvičně začátek videa, ten pozdrav. Takže vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude jako... Já myslím, že tady není o čem diskutovat. Gratuluji vám, máte před sebou kariéru úspěšné youtuberky. Další! YouTube poradna. Chtěl bych začít natáčet a bojím se negativních reakcí. Zbytečné. Na YouTube najdete úžasnou a empatickou komunitu, která vás podpoří v každé situaci. Marto, zkuste přečíst nějaký komentář. To video je strašná kravina, vraťte mi 3 minuty mého života. Nějaký jiný. Děláš to jen pro prachy. Zkuste najít nějaký pozitivní. První, dejte mi odběr na můj Minecraft kanál. Jako ženská, nepoznáte, co je to pozitivní komentář, nebo co? Skvělé video. No, vidíte. Mimochodem, dejte mi odběr na můj... Komunitu, jaká je na YouTube, byste jen tak nikde nenašel. Halo? Halo? Tak další. YouTube poradna. Hello from the outside. At least I can say that I try. Dobré, to stačí. I to tell you. Tak, děkuji, to je skvělé. Myslíte, že jako k tomu jako vlogování a sketchem jako můžu jako přidat ještě třeba jako zpívání? Zcela nepochybně, tady máte příručku na to, jak zacházet s autotunem, do videí vždycky nahoďte roztomilý výraz a velký výstřih a můžete začít s kavry. Jako fakt? Tady jste na YouTube, ne v talentové soutěži, tady vám pochválí každou hrůzu. Další. Poradna. A tak jasně, všechno chci pro blaho fanoušků a na svůj prospěch vůbec nemyslím. Člověče, vy mi neustále lžete, nezapomeňte, že můj otec je Google a ten ví všechno. Nerozumím otázce. No počka, teď já se vás ani na nic neptal. Kde mám peněženku? Tím snad nechcete naznačit, že bych s tím já měl něco společného, pane politika. To mě mělo dojít rovnou. Já se vám moc omlouvám. Vy jste si akorát spletl dveře, pan politika je opatrovíš. Pardon, tak to je moje chyba. Já se vám omlouvám, já se hnedka přesunu a budu arrogantní někde jinde. To jsou dneska lidi, že Marto? Marto, tak a dost! Co to děláte? Pouštím hudbu, na kterou nemám práva! Marto, počkejte, okamžitě to vypněte, přeci jenom co je moc, to je příliš. Tereza! Vy si zahráváte. A já nemám mnohou teď nervost. Nepřestanu. Naivka. Poslední. YouTube poradna. Bych se chtěl zeptat, že mě kamarád říkal, že bych neměl používat ten adblock. No to je ten plugin, jak blokuje tu reklamu na YouTube. Já vím, co je to adblock, ale tak ten vy samozřejmě nepoužíváte. No, používám. Adblock. Adblock.
Bůh je horší než Stalin, Satan, Hitler, Mor, Lord Voldemort, Donald Trump a Andrej Babiš dohromady! YouTube poradna. Přijďte na YouTube, mírumilovná komunita a tvůrci, které spojuje láska k penězům fanouškům. Přidejte se i vy. Spousta z vás ještě nemá na tomto kanálu odběr, tak ho přihlašte, jinak budete zablokováni. Ne, dělám si srandu, ale udělalo by mi to radost.